Suñi. No me vayas, ya estaba. Mira, mira, macho. No me vayas, no me vayas, no prueba. No prueba, mira. Dara polu. Super. Gentlemen!
Já jsem chtěl jít. Robi, za tebou, Robi. Naše, výborně. Radíš, pane se, vstav! A ty ještě mu jeden, ne? Výborně, výborně. Zdešma? Můžeš? Tam. Hej, oba se ně, hej, hej. Kdy? Hlava! Nemu! Hlava! Vyruže, pomoč, na to? Pičo, sorry, říká! Pojď hrát, pojď! A co? Zůstaň, dobře, zůstaň, jak jsi. Ne, už já jsem to viděl tady na ledě. To máš, říká, vole. Úplně napředu. Zonzo, hrej. Hej, hej! Pojď, díga. A ty pravou. Dobré. Haťa, hned, do sebe. Beri, co se bojíš? Dobře, Miro, dobře, hej. Nevadí, hej. Pojď, Beri, pojď, zaber zase návrat, pojď. To je ono. Zabíha, Beri, zabíha. Jenom svůj.
nahoře. Tak Karle, čelí, Karle. Čelí, čelí. Kurva. Zalez. Pojď, Karle, podníš. Dvanáct. Okay.
Pojď zadek, pojď dozadu, pojď. Pojď balon? Hej, balon, hej. Dobře, dobře, balon. Hej, Diči, beri středy. Hej, dívej. Hej, tady přijde, hej. Diči, ver si balon, tam. Běž, běž, Diči. Ano, pojď, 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 pojď
běhej, píče. Pozadu, Miro. Pojď, Babrakovi. Pojď, Karel, mezi dvěma. Karel, mezi dvěma. Miro, Miro. Vy jste tu pět minut, když se dohadujete a pak nevíš, co máš dělat, kurva. Ano, mezi. Jenom se posouvej, jenom se posouvej. Ano, mezi. Nikdo nebude říct. Vy čistě dva na hodě, jo? Seď jak kanejci. Stavuj to, Miro. Stavuj to. Dobře, Miro. Hej, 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 hej. Vy odkazujte, jo? Co ty nemůže to říct? Dobré, já se ještě jak. Dělej! Dělej, mate! Dělej, mate! Dělej, mate! Hej, ale pojďte! Díky prava! Sam, sam! Dobře, obsah! Obsah! Hej, babka, vítaní ho, vítaní mu! To mám mezi dvěma, Karol, jdeš ty! Tři minuty! Běž, Oňo! Pojď, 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 dvě minuty. Dvě minuty, máte. Ještě blíž. Ještě Adam, ještě Adam. Dobře, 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 Miro. Zase. Konec.